Jako tohle je výherní spot, tahle skála. Wow. Tohle je výherní spot, tahle... To ty pičo! Tak ten byl hodně slušný. Odpálím. Ne, ale on to odpálí, když on to odpálí. On se jo, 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 jo. Jo, dobrý. Tady máš čtyřkolku. Dobrý. A počkej, a teďka, ty mě revivuj. Ty mě, počkej, a jo, jo, ty mě revivuj a ty jeď. Dej. Revivuj. Tak jo, jedu. Jebeči, kámo. Ale ještě jednou, jo? Kámo, mě se to nefarmí, to je shit. Ty pičo, au, mě se to kurva. Něco koupíme, nějaký selfka, kámo, a tak. McFire, tohle bude vyhrát, tady nebudu nadávat, prostě neboj se. Co, už děláš YouTube? ne, ale mám za 10 minut, nemluvím nic prostě. Later. Hej ty vole, já jsem se kámo lekl hydrantu. A žádný byt jak minule, jo, vy kurvy. Ty jsi teď řešit mle... kurvy. No prr... To že moc dlouho nevydrželo, ty vole. What? Ty tam jsou dva. Nahoře ještě jenom. Pošli odkaz, kámo, to by asi nejrozumnější. Wait a minute. Flashback. Pošli odkaz, kámo, to by asi nejrozumnější. End of flashback. Vydával. Pláty. Crack, down, crack, down. Cože? Co se takhle dosral, ne vole? No chámo, takhle mi to má hitovat do píče celý den, kurva. Wow. Popnu wavy, beru další. Beru selfko. Věděl, že jinde bejt nemůžu, no. Fuck off! Tu dálku prostě šutí kokot, kámo. Já ho nevidím. Jdem, vole. A on bude muset jít, on bude muset jít. Jdeme ho pohodit. Jdeme na ho super? Pohodit. Na missile, super nahoru missile, nebo kam? Missile. Oh, shit, jo, už jeden začal... Jo, jsou přede mnou. On se nokl. Jiný, jsi tam sám. Na střeše je tu. Tam, jo. 100 metrů. Down. No, ten jede. Jiný z další na tebe ještě střílí z vrchu. Jo, vím. Jeden je kreklej. Dostal tagy. Jeden dole a druhý nahoře. Dobiju jednoho. Červená modrá. Drupe. Kreklej, down. Dostal, pěkně. Down. Jeden má self. What the fuck? Tak možná oba. Kámo, tak to ti do řiti. Nevidím nic. Tady ho máš. Vidím. Oranžová. Healem. Já jsem daleko. Ale už se prčím. Chceli jste? Ne. Au. Sorry, hoši. Zabil mě, já jsem se zasek. Umřu. Hajzo. Já jsem se taky sekl, no. Já jsem se zasek s tou károu pojebanou. Fuck. To byl debilní nápad. Ah, prd.
To je díko, jo, na mě. Zavité fajtíš? No, tak jsou čtyři v tom baráku, no. Kterým? Ne, oni nahoře! Aha, tak to jsem nevěděl. V tom... Dobrý, no. Ten Martin prostě. Já jsem se hoši zasek. Hezky, vole. Ty vole! Posranej flash do píči! Jak to věděl, vole? Mu říkal, že jo, týpek. Mrtka, ty vole. Já jsem jednou dorazil, jako... Hezky. Nice. Tak je možný, že to nebyl nový, no. My jsme nedali gulag. Země vzadu, jiný určitě budou pláty. Dopadá, jo. To si děláš co? Počkej, kde to vzal? On byl nokle jeden, že jo, on ho šel zvedat. No počkej, ale tady tenhle letěl, ne? No teď jo, tak to byl ten, co jsme uzabili. A kde vzal věci? Však ne.